prvním mistrovském utkání okresního přeboru. Než vám řeknu sestavy mužstev, řeknu vám pár slov o vzniku mužstva Nové Vsi. V letošním roce spojili své síly fotbalisté z Malé Hraštice a z Nové Vsi pod Pleší. Ze čtyř týmů vytvořili tři. Jeden bude hrát okresní přebor, druhý, třetí a další čtvrtou třídu. Takže uvidíme, jak se povede těmto týmům v této sezóně, aby se mohlo tento model na konci sezóny vyhodnotit. Takže sestavy mužstev, nejdříve hosté. 29 Čanda Jan, 3 Holák Miroslav, 4 Valenta Martin, 6 Sirotek Ondřej, 7 Krůta Vratislav, 8 Kříž Jaroslav, 9 Hotecký Tomáš, 10 Hubička Michal, 11 Slezák Marek, 13 Turek Miroslav, kapitán mužstva, 14 Čanda Václav. Nyní domácí. 1 Ludví Zdeněk, 2 Petrák Jan, 30 Petrák Tomáš, 18 Papejta Ondřej, 15 Kardinál Petr, 4 Jirán Martin, 8 Oktávec Jakub, 9 Duriel Miroslav, kapitán mužstva, 14 Slavík Michal, 11 Sabon Patrik, 28 Černý Tomáš. Vedoucím mužstva hostuje trenér Richard, trenér Spilka Josef, taktéž vedoucí mužstva domácích je Petráková Jana, trenér Plíva Petr. Na čerách budou asistovat pánové Burian Petr a Šusta Luboš. Přeji vám všem příjemný sportovní zážitek. Já vím, že to nejde, vole, to nejde. Baterky. No, že to vypnu, tak tam to nefunguje. Tak baterky asi ne. Se to dá zapnout tamhle ručně, ne na té tabuli.
Tam baterky jsou nějaký vadný. Baterky jsou prdeli. No, minus 2 minuty, čtvrtá minuta by tam měla být teď. Dvě minuty jste mluvil zhruba, tak odečteme. No už to, já se do toho ani nemůžu dostat, jsem to vzal Jirka dolů a... Minus 2, 7, 30, minus 2, 5, 30, no. Edo, podívej se na to, jak hráli ten, co ne, ten Fabi. Zase dvě šance, dva goly. Šestá minuta utkání, domácí Svitavy mají vedení 1-0. Branku chce hrát číslo 18, Fafenka Ondřej. Pojďme, Nešek, pojďme! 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 Pojďme, Nešek
Jaký kontakt, ne? Dobře. 10 minut, no. Cože? Zhruba 10 minut. Špatná baterka, tam je ten, ne? Tadle, no jasně. No devítka, no. 9 voltů. Já jsem říkal, že normálně, aby to posekl, to nevím, že by měl to se stalo. Dobře. Já jsem třeba byl 0-0 Ah, nevidím tam. On ještě diví, já tam nevidím, to jsou takhle s tou. Tak pamiň, jo. Já, dobrý. Musíme udělat další tu forestu. Pokojce,
Příště vemu pásky stavovací a stáhnu si to tady za to. Jenom, aby to bylo lepší. V tomhle se neměnila, no co to tady je? Že se určitě neměnilo. Dobře, Matez! Sam! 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 S
Marku, na co ho vrátíš zpátky, ty budeš neumí bránit? To neumí nic mimochodem. Kontakt možná nějaký. Ty baterce možná kontakt, jak to? Teď se snaží. Je to nějaký poruchní. No není, viď, ten tady má to. Ach jo. Já ti to dám dolů. A 21 musím. Já už to ne, už se to přeplo. No. Nějaký kontakt v tom. A to nějaké zpoždění reakce, zpožděná reakce, ten vladoč. Nic
Bude hodně, 12, kapitáne, pojďte. Jdeme na síť, čuvej, čuvej na skupu. Pojďte ještě, jdeme to hrát. Vápno, nejdál. Nejdál vápno. Pojďte. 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 Naše, to jste nikam. Ty, a co víš, ty, a pojďte, hajmu. Střed, střed. Něco tady nebudu, tady ještě osmá, hej! Hej, tady ještě osmá, hej! Jde! Jo, pojď na kumáš! Na úděl! Tam jsem měl být mažinále! Dobře, Ondro! Kdy to je početí tvůj hrát, no? Jdeme, jdem, pojď, Bíla, dobrý je to, pojď! Ani byl celý, prosím tě. Zase sám na to a... Konec! Thank you.
Vědět, že je to okresní přebor. Netrefí ani dveře od stolu. To bylo to za žlutou kartu. Bylo tam pěkně. Nevím, zakop asi, že nevím, to takhle zakop. Ale běžná. Děkuji, že jsem
Nemohl, tak. To já měl ho lobnout. No na zemi. Šel na zem, tak musel přes něj mluvit. Ještě Míra rodil, něco ví. Nerad bych pro švestrný. To vidíš. Zatím nevím. Na kolečkový hruslík pojím. Šestá minuta utkání, domácí se ujímají vedení 2-1, branku hrá číslo 18, Papejka Ondřej. Ondro! To je zajímavý video. Hey, hey, hey! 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 Hey, hey, h
Thank you.
9. Čtyři táta, čtvrtá minuta utkání, domácí zvyšují stav na 3-1. Branku se hrá číslo 9, Durdil Miroslav. Kopeš, ty vole, kurva. Jednotou Sokol Nová Ves Podteší a chtěl bych jednotou